Okey-dokey, tady je Štěpa a dneska natočíme video. Jsem všechno nakreslila a něco se mi nedařilo a víc lidí, kde nic nepovedlo, to vám říkám. Diplom za klasické cvičení. Pak je taková nedovedená kytka. Jo. Chce zaostřit. Je to úplně tlustým fixem. Není to úplným fixem. Ale tak jako 0,7, to se dá třeba koupit po prasklářství, nebo papírnictví, jo. Teď se, že to nemám vydělané, jo. Tak jako tady je ta sova, pak jsou tady ty lidi. To asi pak je tady za to. Tady to asi... si nevšímejte. Jo. Jo, čtyř. Jo. Vyrobíme jako třeba obálku. Proto to mějte vzala popisku. A já vám to napíšu, kdy to půjde a jak se to bude probíhat. Jestli chcete si taky vyrobit papíru, nějakou ozdobu a tak. Teď to tak. Dávajte lajky odběry a třeba i popisku, třeba v komentářích napište, co byste chtěli třeba dělat za challenge a